Přátelé, co mě drží od toho, abych vydával jeden díl za druhým? Nemám práci, přítelkyni a nikdo mě nemá rád. Takže, je tady další díl a už to budu vydávat normálně, prostě díl za dílem, ať už to máme z krku, ať už něco dokončím do konce. Takže jdeme na to. What's up, sweet? We got a problem. Some punk-ass bass-head fool has been slanging to his Grove brothers. What? Who? Check this out. He's been buying shit over in Glen Park. Je to tady, je to he tady. Know the hood is talking, and je to tady, dámy a pánové. Ano. Shit, man. How we gonna je get to him? To tady. Happy to not show return, CJ. You fuck up Glen Park, and that turncoat bitch-ass nigga's gonna lose nerve and make check a break for it. Okay, I'm gonna come pick you up. Hell no. Hey, this is your gig, up? CJ. You need some stripes. Get over to Ammunition and get a heater. Look at her. She's my kind of thing. Takže dámy a pánové, když říkám, je to tady, všichni víte, o co se jedná, ne? Co mám je? Jedete se mnou, nebo co? Všichni víte, o co se jedná, když říkám, je to tady? Jdeme přebírat území. Prvně teda nás čímíme Ammunition. Ammunition. Já se kouknu na mapu, kde to... Kde máme? To ne, Willow Field. No, žádnou jinou ammunition tady nemáme, takže já do toho Willowfieldu nepojedu, abych zase si zebral pistolku a jel, protože to jako, sorry. To radši lidi budu kuchat nožem. Ale pojedeme rovnou za tím svítem. Já si myslím, že on nás jako sám navede pak do nějaké ammunition. Takže jdem za ním, budu se přebírat území a vy konečně už uvidíte, v čem tahle hra prostě nabírá úplně na obrátkách. Protože tady je to fakt nabere na obrátkách teďka, jak budeme přebírat území. Ne, asi ono nás to fakt do té ammunition přímo zavede, takže tohle je jeden z největších obchodů se zbraněma tady. Takže jedem. Děkuju. Pěkný park, že jo? Chtěl bych ho pro sebe. To znamená, že jediné, co musíme udělat, je vyzabít tady všechny balasáky. Což nebude hardcore. Bude to easy. Koukej na ně, z kůřky. Ani neví, co přijde. Nejsou připravení. Jdem se mrknout tady, co to mají za zbraně. Kolik za to? 2000? O, tak jo, co by ne. Tak. Ještě si teda koupím vestu. Proč si mi na to zbylo? Ok, díky, díky kámo. Tak jo. No to teda jo. Co si teda píš, že přichází revoluce? Tak jo, jdeme na to, jsme připraveni, jsme full ready. A jdem do Glens Parku. Ale vezmu si tady k tomu tohle letní vozidlo. Tak pojede? No, dobré. A stejně budu mít problém. Ne, dobré, ok, nice. Tak pojďte. Tak pojď na. Tak pojď.
vydejte pokoj. Vždyť ten na mě jde s palkou, really? To vážně, bráku. Takže tohle byla první wave. Proč po mě střílí, když už nemám antidlevely, to by mě zajímalo. Hele, dávám radu do budoucna, protože oni možná přijdou i s kalašníkovama. Lepší, nejlepší je schovat se tady. Schováš se tu a prostě nikdo na to prakticky nemůže a ty máš prostě výhled na všechny. Jo, a jenom dáváš headshoty. Musíš samozřejmě se dobře napozicovat. Sorry, ale už mi sral ten policajt. Ono vám to na mapě ukazuje takové indikátory, nebo indikátory prostě. Vidíte ty fialové tečky. To znamená, že tady ještě furt někde jsou. Já si vezmu tu nepostřelnou vestu, protože teďka možná přijdu ty kalašníkovi. Já si vezmu tohle, to je lepší. Tak jo, hut je teďka náš. Vyhnuli jsme se tím kalašníkovům teda. A teďka když si koukneš na mapu. No, teďka ještě ne. Tenpenny set me up. To si děláš srandu, ne? You happy now? Hey, wow. Need it no more. Tak jo. Tohle území je teďka naše, já nevím, kdo to tady dělají tady ti. No mercy. Dobře. Wow, hele, hele, holka. To si přehnala trošku. Sorry. Tak já si vezmu naše letní vozítko. A jdem přebrat ještě nějaké území, protože mám chci ukázat ty kalašníkovi. To, jak začnete přebírat území, je přímo takhle. Vyprovokovali jsme teďka bitku. No, bitku, prostě válku. A jedeš. A jedeš. První wavka hotová. Is this for me? A kalašníkovi? Kalašníkovi, jo, jsem tady. Měl jsem být ready na to, že budou kalašníkovi, no. Dostal jsem moc velký damage. To je přímo čas na to se někde kempnout. Teďka nemáme žádnou zbraň, takže půjdeme na nějakou misi, pravděpodobně. Ale aspoň máte idea, jako představu o tom, jak to teda funguje. A já si teď mrknu na mapu, jdeme se trošku nasekat ještě.
Kde je ten Kalašníkov? Tady někde. Tak zajedem prvně pro to. Zajedem prvně pro Kalach. Thanks for the money. You're mine, pal. Ty vole, dejte už pokoj. What a wonderful drop. To je náš hud, ne? Dvě hvězdičky, to není dobrý. Kde mám za zádama? To znamená... Jo, je tam hnedka vedle barvicí šop. A žádné prodejce drog taky. Všichni ví, kdo tohle sledujou, že žádné prodejce drog nerespektuju. A že umřou všichni do jednoho, jako tenhle. Tak. Všechny jejich peníze jsou moje. Tak. Mám asi dvojku z toho. Což je v pohodě. Nám vydělávají, promiň. Nám vydělávají i ty naše teritoria teda. Ale k tomu se pak dostaneme. Přebarveno. Jdu si pro Kalach. A... No dobré, to nemůžu ukrát, bo to je zase policajt. Je jich tu strašně moc, těch policajtů, strašně moc. Už mi lezou na nervy. Hele, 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 kámo, co to zkoušíš? Sorry, ale... Jako sorry, ale nevím, proč by mě boural úplně schválně, jinak by se tomu to nestalo, že jo? Hele, kámo, sorry, tohle bylo taky na schvál. Dobré, můžeme pokračovat. Já nevím, proč prostě ti lidi mají zapotřebí do nás schválně narážet. Sorry, hoši. Tak, snad už nás nikdo nenarazí. Abychom předešli zbytečným problémům. Chlape, to nemyslíš vážně. To nemyslíš vážně. Kvůli tobě jsem přijel teďka policajta. Tak jo, kašlem na to, kašlem na to. Vypnu tady ještě jednu holku a jdem. Jdem, nebudeme se tím zabývat, já už si nebudu po třetí jako přestříkávat, to fakt ne. Jsou tady nějací agresivní lidi moc. Tak jdeme si rovno pro ten Kalach. Zásobníky v pohodě a ještě prostřelnou vestu. A schválně, já si zkusím tu neprostřelnou vestu získat v tom Mad Dogovo house, protože předtím, jak jsme tam byli, tak přece tam bylo i fitko. Takže bychom měli dvě mouchy jednou ranou, bo jsem si chtěl skočit do fitka přece. Jdeme se mrknout. Tyhle, hele, stejný auto jako mám já. Halda. Tak jo, jdeme. Jdeme do fitka s Kalašníkovem.
Tak nechápu, proč jsem tam měl možnost cvičit, když já tam do toho houseu ani nemůžu. To mi někdo vysvětlete. No, asi fakt nemůžu. Zvláštní. Už vidíte, tak tady jsou jiné policejní auta, to protože tohle to už je součástí San Fiera. San Fiero je taková... Ale ne, San Fiero je taková vesnice. Takový divoký západ prostě. Tak, jdeme si pro zbraní, nebo respektive pro tu neprostřelnou vestu. A ještě jednou teda budeme zkusit přebírat teritorium, ale s tím, že si vezmeme nějakou dodávku na to. A já si schválně zkusím ještě vzít molotovy. Nebo granát je ještě lepší. Tak. Tam se spavnou velké skupinky, takže uvidíme. To jsem ještě neskoušel. Tak. A jdeme. Jdeme na to. Mrknu se na mapu, jak to vypadá. Tady to bych chtěl mít přebrané celé, protože tady se nejvíc koncentruju. No, koncentruju. Tam se prostě nejvíc objevuju. Tak jo. Teďka srazit banku cigánů. Ah, přesně. Já musím asi být pěšky, jakože nebýt v autě. Asi bylo v tom mojem teritoriu. Každopádně máme už málo nábojů. Takže doufám, že něco nadropujeme z nich, protože... Tak, třeba. Proč běžíte směrem ke mně, borci? Take that paper. Tak, teďka, kde je neprůstřelná vesta? Tady se spawnujou aj neprůstřelné vesty. Tak tohle byla teprve první wavka, takže já si tady vezmu cedíčko. Jo, a já jsem úplně špatně, když hledám neprůstřelnou vestu, tak počkej, sleduj.
to vzalo oba dva. Funguje, dobrý. That's cool. Tak jo. Je průstřelná vesta hotová. Tak to je dělo. Tak tohle je hodně dělo, přátelé. Hotovo. Ty granáty, tak to byl fakt hodně dobrý nápad. A koukejte, kolik máme teďka nábojů, jo, v kalašníkovu. Prostě jsme strong. Jsme strong a ten hood nám teďka vydělává. Někde tady budete mít jako dollar sign. A ten vám vydělává peníze overtime, což znamená, že teďka tady sice nikdo není. Ale teda teďka tady nikdo není. Teďka tady není žádný výdělek, protože jsme to teprve přebrali. Ale uvidíte, pojedeme kolem nějakého určitě. A nevím, jestli tohle je moje území nebo ne. Každopádně žádné dealery neuznávám, jak už jsem říkal. Počkám, až tady projde pan policají. Au. No, dobrý. Tady asi nenajdeme nikoho, takže já si aspoň vezmu auto a no, zkusím se ještě mrknout tam. Protože tady někdo střílel, ale ne, to už je daleko. Takže to je jedno. Můžeme jít rovnou na další, si myslím. Třeba tady. A nebo k tomu fitku, přesuneme se směrem k tomu fitku. Ještě na žadu. What would sir like? Držu a nemí jídlo, kámo. Tak, salát s pepperoni. Dobrý, máme full HPčka, sice nám, nevím, jestli nám to pomůže úplně extrémně, protože jsme měli i tak docela dost HP, ale jdeme na to, jdeme přebrat další území. Nebo se prvně jdeme nasekat. Prvně se jdeme nasekat. Protože já na to pak zase zapomenu. Tak. Dáme si bench press. Don't leave yourself open. What are you doing, bitch? How do you like living in that house we built again? Zase tak jako předtím, spočívá to v rychlém násilném klikání na shift a levé tlačítko myší. Tak, jak vidíte, tak se nám hodně zvětšuje muscle, zvětšuje, což je dobře. Za chvilku vám ukážu i, jak se naučíme nové fight moves. Opponent's eyes.
Tak, tohle to byl limit pro nás. Tak. No jo, seš obrovský, kámo. Tak. Yo, you wanna learn some new moves? Jdeme na to. Hey, watch yourself. Keep moving. Get out from up under my feet. You let. Úkolem je ho porazit, jo, prostě. A pak se naučíme všechno nové. Těžíme na to. Já jsem ho teda vždycky zastřelil, nevím jestli jsem se to pak naučil, ale prostě jde o to, že nehraju fair play. Yo, pay attention and you might learn something. Yo, charge in and batter your opponent. Dobrý. Make sure your opponent is down and out. Never give your opponent time to recover. Keep him guarded. Tak jo. Takže jsme se naučili nové pohyby, ale jde o to, že jsme tady všechny zabili. Ne, jde o to, že prostě musíme držet pravé tlačítko myši a opakovaně mačkat Enter. To je trošku divný, ne? Zkus si to představit. Takže to bylo pěkně k ničemu. Jdeme přebrat nějaké další územíčko teda. Nevím, proč mi ty lidi opakovaně skáčou pod kola. Z toho nikdy nic dobrého nečeší. Dobrý, tady máme mladé kaskadéry. Welcome to America. Počkej, přebyl brachu. Vyprovokovali jsme gang war. Zase. Opět. Máme tady i pomoc. Ale v první řadě musím najít, kde se tady spavnou buď srdíčka, anebo... Ty neprůstřel na vesti, že ano. Si teda připravím granáty, protože oni vyběhnou tudy. Takže tohle byla první wavka. You won't be needing this now. A já potřebuji urychleně najít. Hey, what was you saying? Jo, tam je neprostřelná vesta, hele. Tak jo. Dobrý. Ona myslím, že je taky možnost, že si prostě sednete do auta a budete do nich střílet z okna, jo. Takže tohle byla second wave, já to zkusím. Tak tohle bylo těsný. A žádné dealery já tady nepodporuji. Tak jo.
A možná vezmeme ještě jedno teda. Tím, že tady je hnedka srdíčko a já už jsem full HP. Tak, teďka, když se kouknete na mapu, tak tady svítí takovýhle indikátor, to znamená, že naše území je pod útokem. Takže tam jedem, jdeme to vyřešit. Samozřejmě je to furt Denisky, že jo, naší holky, to znamená, že to si můžeme nechat líbit. Jo, tady ještě. A, tak kde je? Někdo tady je, ale... Jo, aha. Dobrý. Tak jo, vezmu ještě tohleto teda vedle. Bo to je nejblíž. Come on, stop checking. Raise up, little bitch. Now you better shut up. Dobrý. Sorry about that. I don't need this. I like to share. Thank you. V pohodě, pane. Já se o to postarám. I take that paper. Kolik máme granátů? 6. Okay. To jsem nemusel, budeme s tím šetřit trošku do druhé vejvky. Tak. Tak jo. Teďka vám ukážu ještě jeden trik, jo. Tohle nebylo ono. Ukážu vám jeden trik přímo. Jak si na ně počkat, jo. Prostě kempneš se tady a oni budou chodit jeden po jednom. Jo, tohle to je v případě, že ty prostě máš málo HP třeba. A míříš si to tady. Máš teďka dobrý camp prostě, jo. Progress with Denise, vidíš, zlepšilo se to. Protože jsem si vydobil respekt. Všichni radši utekli, jak to tak vypadá. Tak jo. Teďka nejtěžší wavka. Poházím granáty na ně. Tak jo. A... Nenechám ho test. Paráda. A jak vidíte, tak já mám teďka Kalašníkov 416, 450, 486 nábojů, tady mám 800, brokovníci taky nějaký náboje a teďka už nám tyhle ty území prostě vydělávají cash. A já myslím, no jo, přesně, ty symboly nejsou tady, ty symboly budou u mě před barakem, takže se jdeme mrknout. Ale pánové, v mojem budu ne, tohleto.
Tak a já vám teďka jdu ukázat můj barák. Další dealer, kolik jich tu je? Nech mě vystoupit, kámo. Tak, jdeme se kouknout před barák. Před barák, tady. 1500 pade, necháme to zatím načítat. Ty peníze za chvilku tady třeba bude 20 000. Teďka máme 10 400. A to jsme prostě přebrali 2-3 území. Takže si to uložíme. A dáme ještě jednu misi. No, uvidíte, až tady budeme mít přebrané všechno, tak to bude fakt jako hodně vydělávat. Carl, what's up, baby brother? What's happening? Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the OGs gonna be there. At a funeral? Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time. Hey, what up? What's going on, dog? At a funeral. Just like mamas. What up, family? Let's go pop these motherfuckers what's up, out. Man? What's cracking? Hey, look, we gotta go do something real what's big. Poppin', nigga? What up, kinfolk? Put Grove Street on the map for good. For life. All right, nigga. Grove Street for Let's life. Let's roll. We gonna need some allies. Takže tady vidíš. Stay cool. Jo. For the Grove, dude. We gotta pull tady vidíš, že yo, prostě už musíš dělat trošičku i zvrácenosti, jo, aby si byl prostě respektovaný. Jdeme na pohřeb nějakýho balasáka a vystřílíme jenom všechno. Ain't that cat front yard royalty? Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show. Hit what drive us up. They don't cut us up if it's being more gas. For some meal today. To policejní auto tady. Vím, že tam byl sportivní na spojování, ale čas se mi dá teďka důležitější. This is it. Jdem. Okay, CJ, come on over. I like Didier's accent. Y'all take up positions and wait for Kane. Here he come. Looks like that bus is wearing armor. Might take a round or two to drop his ass. Oh, yeah. Hey, follow me, dudes. Everybody come on, stay move. Close. Oh. Attack that... What y'all looking for? Dude need to get silenced. What you dudes waiting for? Get the fool out. Get that fool!
Last one, CJ. I'll get us a getaway car. You guys take out the rest of those ballers. Co děláš, bráko? Gaines dead. Jak vidíte, tak ten Kalašníkov je ultra dobrý. Prostě mám strašně damage teďka. Dobrý den, šerife, nic se neděje. Dobře, to nechám pozadu jako náhradu. A jdem. Já možná zajdu teda ještě do toho paint shopu, ať nemám tady po cestě také problémky. Back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl. Okay. Okay, okay. Počkej, co pak to vidím? Vidím snad dealera? Vidím dealera u mojich lidí? Co si jen tak odkračí, když mě vidí? Nevíš, že já dealery nenávidím. Tak tohle byla taková jenom básnička nakonec. Takže dámy a pánové, já se s vámi opět loučím z kuchyně. Tohleto je příběh mladého gangstra, ze kterého se stane ultra gangster a všichni ho budou znát. Takže já se s vámi loučím a víc uvidíte v dalším díle. Takže čus.